Čau lidi. Čau lidi. Vidíte u nového dílu vaření. Vaříme. A co dneska budeme vařit, co? Špagety. A jaký špagety? Jaký? Do bolognese, ne? Ty, co máš nejradši, Eriku. Hele. Špagety, moje nejoblíbenější špagety. Červenou kečupem, že jo? Jo. Tak, hele, první, co uděláme, Eriku, jak se vaří špagety? Pustíme vodu a pořádně ji nasolíme, že jo? Je to tak? Ano. A teď, hele, nemám svůj nůž velký. A zase, jak budeme vařit, děcka? Chytře. A jak dál? Bez nádobí, ne? Bez nádobí. Nepotřebuje A nádobí. tady nádobí. To znamená, no já vím, ale potřebujeme nůž, naše kouzelné šňapky Který já budu používat? Ingredience. a prkínko. Jaký prkínko? Tohle je prkínko. A to je v podstatě všechno, nic víc nepotřebuju. A samozřejmě ingredience. A ingredience, jasně, ale I nám jde o to, aby jsme nemuseli umývat nádoby. Máme mozek a můžeme a budeme používat ještě ty papíry. Nebo jak. Ne, dneska se to dáme do talířku, dneska budeme muset umýt o dva talířky navíc. Tak Eriku, ty budeš hlídat tu vodu, jestli nebublinkuje, pak tam dáme špagety a budeš hlídat ty špagety potom, jo? Tak, hele. A jsem hlídač. Jsi hlídač, dívej, my vaříme na másilku, že jo? Tam už jsou buby. Vaříme jenom na másilku. Hele. Tak. Než se nám to rozehřeje, tak si nachystáme, my děláme... Česnek. Jasně, ale děláme ještě Máslo masíčko. se samo hýbe. Ano. Masíčko. My nepoužíváme maso, my si dáme slaninku. Že jo? Ano. Nepotřebujeme maso, nic A moc. máme 3 vajíčka oslepic. Dneska jsme našli 3 slepičky, jsme si 3 vajíčka, že jo? Jo. Čerstvý vajíčka od slepiček. Tak, dívej. Co se nám tady děje? To se jde i od téří. No jasně, to je ta naše tajná zbraň. To je naše tajná zbraň. Už se to bublinkuje. Už to bublinkuje, no? Tak, my si tam první dáme tohle. To je naše tajná zbraň. Nasu, protože nepotřebuješ vařičku, chceš špinit. Tím zvládneme udělat špagety. Děláme všechno. Nepotřebujeme nic moc. Ne, se nám to na kraji nám to navaří. Aha, počkej. Au. Co jsem? Au. Hele, za chvilku bude voda. To. Co děláš tu, Eriku? Jo, hlídám. Jdem podat ty A bubliny. víš, co uděláme? Jak to otevře? A slovenku. Tak, dáme půlku pro 3. Konec. Víme, že půlka je pro 3, že jo? Jo. Tak, a jak tam dávají špagety? Lámou se nebo se nelámou? Nelámou. Nelámou ty špagety, že jo? Jo, nelámou. A počkáme chvilku, oni sami spadnou dolů, že jo? Oni padají. Už se hýbou, padají se. No, právě. Takže Já se to- já sami to- já rozbijou. to- No, už se hýbou, už se Já to hýbou, ve už se straně. hýbou. To A vaří už padají. dílej. Už padají, no už padají. Už padají. Už těch tam je co nejvíc. Bubliny, několik tisíc Počkej. bublin. Já jsem hlídač. To je jedno, ale nekontroluješ to. Jak kontroluji. Tak teda pak se naše si tam hrozně moc bublin. Tak. Tady jsou taky bubliny. Oh my god, tak byl obrovský. Tak, já to spadnou celý, že jo? A tím právě Nemusíme nic moc. nemusíme nic používat žádný nádobí, že jo? Teď si přidáme Ale 2 nádoby. si masíčko. Maso je jako to. Jak se jmenuje? Děláme maso, že jo? Maso je jako tam. Kdy To bylo takový přidáme bolognese a carbonara dohromada. O, to voní. Jo? Jo? Oni se prostě rozpadají rychle ty špagety. A už máme tu slaninu. Příště mi to vaříte sami, ne? Mhm.
Co? Já to hlídám. Hlídej to. Jo, Aha, ale hlídám počkej. bublinky. Ještě tak. Tak nachystáme. Jo. Kečup? To je protlak, kečup dáme až potom. Bohužel do naší špaget se musí dát vždycky kečup, protože by to děcka nejedli, že jo? Kečup je mít, jo? To bublinkuje se. Nevadí. Já to hlídám. Ať to neuteče, hlídej to, ať nám to neuteče. Jo, hlídám, ať to nepůjdete. Jako, a ať to nešlo nahoru. Ať to tak vypiju. Jo. Hele, to je spageta. Tak jistě. Ale jako měkká suchá. To je jedno, tak to můžeš jíst. Je to. To se To už může je jíst. to jako challenge. Může jíst. Jo. Osmažíme si masíčko. A moc to dobře říká, že jo? Můžu to spolknout? Jo. Pozor. Přidáme tohle. Víte, fakt, to funguje na všechno, vidíš to? To je univerzální. Mňam. Ty složičky. Hele, teď já bych to... Teď použiju moji tajnou zbraň. A to je Mňakačka. kokosová voda. To je vážně podivný. Proč používáme kokosovou? Protože rozpustíme ten protlak. To Kokosovou je vodu. naše tajná zbraň, aby z toho vznikla krásná omáčka. Vidíš, jak se to rozpustilo, smíchalo? Kokosová. Do toho dali, to bude kokosové. Musíme stáhnout plameň. Ne, La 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 la. Kukure. tak a teď tam musíme bohužel obohudit a přidáme kečup. Z kokosové vody, tak to se může udělat kečup. Kokosová voda se vyvaří. Na kečupu. Tak. Easy. Víš, že nemusíme nic dělat. Teď to necháme chvilku promíchat a povařit na jemném plamínku. A ještě budeme teďka dodělat za chvilku špagety, že jo? My taky děláme trošku jinak, že jo? Kaž. Ty víš to? Chutná srdíčka to je. Ochutná. Vajíčka. Můžu? Rozbíjet? Ne. Jedno. Máš tak to, můžeš dát slepici, no? Co? Můžeš to zanést pak slepici do spoda. Co? Ty jsou kořátky, oni sní. Fakt? Ale počkej, Oh. teď jsem se poupnout, co nám dělají špagety. Budeme házet na strop, aby jsme věděli, jestli to hotový. Tak se tam bude další vajíčko. Tak... Na strop? No a když budou držet, tak jsou hotový. Tak zkus jeden. Hoď jeden na strop a uvidíme. Čaj na ně hodka, jako, pak pojďte. Tady jsme. Jako ďábel? Jako ďábel. Jako čertí mega oheň? To je poupok. Jako čertí mega oheň? No. To je hnusně, ale i tak je to směšné. Máš ten svůj kečupový sos, ne? Jo. No já vím, že to právě hnusně, ale je to sladké. Je to ňamý, že jo? Počkej, Nejku, piš prosím teďka trošku na bok. Do toho pánvičku, no ať, víš jak, já nebudu asi potřebuji dát tu pánvičku bokem. Jo, tak to bude nejlepší. Ne horká, když se nám náhodou se něco nechytl. To bylo moc velký au. To hrozně bolí. No. Můžeš se Dáme posunout? bokem. Můžeš se už Čekej. posunout? A čekej. Teď uděláme. Já jsem si...
Počkej, já jsem si nevzal ten sedník na špagety. Čekej, musím si nějak poradit. A co děláme s našimi špagetama? Vrátíme na pánvičku, že jo? No. A co teď? Pamatujete si to? Ne. Zvýšíme teplotu. Já se hodně na to nepomůžu. Přidáme maslo. No, tak asi... A jsme tam dělali slaninu. Máme vajíčka, dáme je tam. A jsme měli slaninu. Jsem to skoro kapal. Hele, co ještě udělat? Čekej. Trošku je nasolíme. A to bylo ještě jenom sladkejší. Trošku je napepříme i, že jo? Pep! Tak. Pep! Teď. Musíme rozpustit to máslo. Zamícháme to s tím máslem, ať se nám trošku ohřejou a rozpustí, že jo? Oni budou trošku červený, zčervenají, že jo? Jenom trošku. No, protože tam je i kečup a tak. A pak tam ještě ten sós. Tak, dívej. Dobré, Já je to teď mám nejlepší. chuť. Že jo? Černý Já se trošku. Já to chci. Ještě. Já už mám dlouho. Tak, dívej. A co ještě děláme s těma našimi špagetama? No, to už nám to něco. Podíváme vajíčkem, že jo? Yeah. Jo, dívej. A ti zamícháme. Ať jsme na to měli chuť. Tak a teď necháme, Dobrou chuť. ať nám to vajíčko, ty špagety pěkně obalí, že jo? Pomalinku. Do vajíčka. Treba milion vajíčka. Díky. Je, už to bude na chvilku, už ty špagety začínají usychat. Pak. Wow, to pálí. Zachrán. Omáčka. Ah. Imaginární omáčka, kterou jsem teďka Tak. zvednul. Eriku, běž tam. Dáme plating. Šup. Já vůbec nehraju, jo? Já nehraju. Běž tam. Já to chystám jídlo. Kompletovat. No a dneska bohužel zašpiníme ještě 2 talířky. Tak je to potřeba. Na špagety je to potřeba. Přesně, protože špagety budeme jíst. Jako... No to bude jíst pánve. Já přesně, já nepotřebuji ani špandličky, zbytek, co ty. A jak to děláme, že jo, nachystáme to krásně, dívej. Jako v tom obchodě Olympia. Jak prodáváš špagety. Tak Ale my jsme minule kopírovali Los Capolitos a zvládli jsme to líp. A dneska kopírujeme, jak se to jmenuje? U Olympii. Já vím, ale jak se jmenuje ten obchod, co? Špagety něco. Ne, to je ten Jean-Paul, ne? Není to Jean-Paul? A teďka vezmeme náš sos, že jo? Yeah. Náš nejlepší sos, který nás chutná. A pak ještě, aby to byl ten nejlepší. Ještě svítáhneme Tak si. lístek. A Ne, A mám hodně? jasně. Jo, ty máš málo. Počkej, já ještě zapomněl jsem na tenhle je sír, můj, tenhle je čekej. tvůj. Který je můj? Čekej. Ten, co je nalevo, Tam že je jo? asi stejně, ne? Tenhle Erikův, že? Jo, No vidíš. teď to je jedno, tam je stejně. Dívej, ještě uděláme tohle. Sýr. Sýr mě nachutnal. Chceš, nebo ne? Jo, klidně. Tak, Mě hrozně chutná ten bílej. prosím pane, a co uděláme s Erika ještě to? Ostřejné. Jako, to mají Italové, tě za to zabijou, ale takhle je nejlepší jim to nastříhat a Erik to sní sám, jo? A nepotřebuje To pomoc. zamícháme. A počkej, vidličkou. Tak míchej, a jste? A řekněte mi, co na to říkáte. Ještě jsem to neuchutnal, A ale já udělám to, že já budu jíst paničky. Abych zbytečně nešpinil nádobí. Já už vidím pekmen. Chceš to chvíličku? jo. A teď já jsem vyrobil pekmena. Vem si tu. Já jsem vyrobil pekmena. Tak jo. Eriku, vem si to. Jo. Vem si lyžičku. Do 3, 2, 1, teď. To pálí. Foukej!
Je to mňam. Mňami? 10 plus. 10 plus? Od 1 do 5 mám 10 plus, jo? To je fajn. To je hodnocení. A ty? Taky? Hodnocení od 1 do 5, Erik mi dává 10 plus. A Patrik taky 10 plus. Co mi dá Patrik číslo? 10 plus. 10. 10 plus. 10 plus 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 plus. A já jsem dal 10 000. Není to Capri Sun? Capri Sun. Capri Sun? Hele, můžeme se napít alkohol kokos? Chceš kokos? Jo. Chceš se taky napít? Dívej, já ti to naservíruju, tak pane. Vypadá to jako voda, ale je to Dejte si k tomu, to máte vaše víno. Máme víno. Chutná to jako to originální, který my pijeme. A to je trošku, a to je větší. Tak hele, a máme už a nádobě umytý. Hotovo. No, hotovo. Ha, hrnec, 2 misky, nůž, vařečka, ty bude mít 2 talíře, 2 vidličky a pánvičku, to je všechno. Nic moc. A ještě jediný, tady tohle, co já teď piju. No, tak to jsou I Capri Suny. To je dobrý. Hotovo. Tak se udělá příště, vaříme něco spolu. Lávačíkem. Jo? Tak se mějte, čau. A to přesně lavá hůře. Jo.